Tady vidíte parádní bunkr, parádní práce, ale měli byste vidět, že kdysi to býval jenom obyčejný slavník. Plný sena. Tady vidíme gauč, poličky, krásné dřevěné lemování, audiotechnika, bedny, plakáty pro zábavu. A kam se uchýlit večer? Samozřejmě na spaní. Světlo, matračka, po kalbě, jak trochu bordel, nevá. Vysávat samozřejmě, jsme čistotný. Tak to je celý.